tom taky, ale my jsme tam byli, že vždycky pokud jim byl návštěv, tak jsme tam vždycky. Sešli jsme se tady, abychom odhalili její pamětní desku, kterou jsme tady nainstalovali před časem, ale čekali jsme na tohle významné výročí. Teď bych předal slovo Jirkovi Kacetlovi, který by řekl pár vět Marie von Eschenbach a Znojmu. Dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové, milí přátelé. Ano, děkuji Otu Boudovi, předsedovi okrašlovacího spolku, za úvod. Moje úloha je tedy vám přiblížit životní dráhu této spisovatelky, která v učebnicích českého jazyka, literatury, potažmo tedy dějepisu, je takřka neviditelná. My všichni, jak tady asi stojíme, tak to jméno známe teprve několik let. Hodně se o ní začalo mluvit v souvislosti se stoletým výročím úmrtí v roce 2016. Ona zemřela v roce 1916, takže to zejména v sousedním Rakousku si připomínali poměrně hlasitě, viditelně. A právě v té době zásluhou tady i pana Karla Jakla, našeho člena, jsme se o její osobnost začali zajímat i my. Takže výsledkem tohoto čtyřletého úsilí je tedy deska, kterou budeme dneska odhalovat. Já ještě chci jednou poděkovat panu Karlu Jaklovi za to, že vlastně mě tady připravil podklady z jejího životopisu. On totiž si před těmi 4 roky zakoupil její biografii, která vyšla v Rakousku, a vlastně z ní a z dalších pochopitelně zdrojů udělal tato excerpta. Moje úloha v tomto, co vám tady teď budu předčítat, je pouze opravdu velmi okrajová. Marie Ebner Eschenbachová, rozená baronka Dubská z Třebomyslic. Začneme od toho Dubská z Třebomyslic, protože to nám zní tedy česky, na rozdíl tedy od toho daného jména. Rod Dubských z Třebomyslic pochází z vrcholného středověku z jižních Čech. Dub Třebomyslice u Horažďovic, ale jejich vlastně sláva začíná teprve přesunem na Moravu v 16. století a zejména nobilitací do baronského, tedy do stavu svobodných pánů v roce 1608 zde na Moravě. Pak se zúčastnili stavovského povstání, byli pak pardonováni, získali znovu majetky a nejblíže tady ke Znojmu, to je právě zajímavé, na konci 17. století a pak i v první třetině století 18. jsou dubští Třebomyslic přímo zde na Znojemsku, tehdejším tedy Znojemském kraji, a to na panství Biskupice nad Rokytnou. Takže tam několik desetiletí opravdu seděli, přímo tam i sídlili a jejich zástupci rodu ve Znojmě měli, jak zjistil právě náš předseda Otto Bouda, i 2 domy. Jeden z nich byl na Velké Mikulášské ulici a jeden pak na ulici Kovářské. Takže to je všechno ta první polovina ještě 18. století, kdy dokonce jeden z Dubských tady byl i královským richtářem ve Znojmě. Takže když sem přichází Marie, jakožto potomek tohoto slavného rodu, to, což je nějakých 100 let poté, tak vlastně určitě ví o tom, že její rod má právě ve Znojmě své kořeny. A nyní už tedy k samotné tedy Marii. Narodila se 13. září roku 1830 ve Zdislavicích u Kroměříže a stejného dne byla pokřtěna jako Marie Josefa Jana Nepomuk. Když jí bylo pouhých 19 dní, zemřela její maminka, Marie von Fockl, Focklová, s původem ze Saska, po záchvatu mrtvice. Péči o ní a o její starší sestru Frederiku, či chcete-li Bedřišku, převzala nevlastní babička Antonie. Její otec, tedy ten přímý předek, byl baron František Josef Dubský, hejtman, později major v císařské armádě, účastník napoleonských válek. V době, kdy se ale Marie narodila, tak už vojákem nebyl, už byl dávno penzionovaný a byl to CK komoří přímo ve Vídni, měl na starosti císařské audience v císařském hradě. Na Moravu se dostává po roce 1820, kdy se usazuje v Lisicích, což bylo původní rodinné sídlo Dubských.
a první manželka mu nevydržela dlouho, ta umírá už po roce manželství a teprve z druhého manželství pochází ona naše Marie, o které je tady celou dobu řeč. Jak jsem říkal, její maminka také nevydržela dlouho, 16 dní po jejím porodu tedy umírá, takže vlastně vychovává ji, kromě tedy guvernantek a chův, vlastně třetí manželka, tatínka toho barona Františka Josefa, což byla Evženie z rodu Bartensteinu. Marie o ní pak bude později mluvit jako o nejmilejší a nejhodnější maceše. Ale ani Evženie nevydržela dlouho, 1837, to znamená v pouhých 7 letech naší Marie, tato, její macecha umírá a tak se jí dostává ještě čtvrté macechy, nebo tedy čtvrté manželky od tatínka a tou je Xaverina, hraběnka Kolovrat krakovská. V této době také tatínek, právě protože má za manželku hraběnku a za své zásluhy právě ve státních službách získává hraběcí titul. Takže proto můžeme říci, že v mladém věku tedy se z baronky dubské stává hraběnka dubská. Dětství tedy strávila poměrně idylicky, rodina byla finančně zajištěná, doma se mluvilo německy a pochopitelně na Moravě česky. Dostali, no, moravsky tehdy, jak se ještě opravdu na Moravě tomu jazyku tehdy říkalo. Se svojí maminkou macechou, poslední Xaverinou, zejména se věnovala studiu hudby, spolu se svojí sestrou doprovázeli maminku při klavíru ve zpěvu. Dostali pak pochopitelně několik francouzských guvernantek, v této době zcela běžná záležitost, takže kromě češtiny, němčiny nabyla i znalosti francouzského jazyka. Její cesta k literatuře začala budováním takových vzdušných zámků, vznášela se tedy jako správná romantická dívenka v tom světě fantazie. Další etapou pak byly opravdu poetické, fantasticko-poetické dopisy, které vlastně si posílala s fiktivními obyvateli vzdálených zemí, psala je na nejjemnější papír a pak je pouštěla do větru. Velký vliv na vztah komtesy Marie k literatuře měl i dárek k jejím 11. narozeninám. Bylo to kompletní dílo od Friedricha Schillera, který věnovala tedy ta poslední macecha Xaverina. Přes léto vyrůstala Marie právě na tom rodovém zámku ve Zdislavicích u Kroměříže. Přes zimu pak pobývali ve Vídni v domě u Tří havranů na ulici Rotenturmstrasse, což je kousíček od svatoštěpánské katedrály. Často chodili ve Vídni do divadla, to ji také právě ovlivnilo v tom, že vlastně svoji první literární prvotiny vážné byly právě z oblasti dramatu. Jak se dostala do Znojma? Souvisí to s jejím manželstvím. Provdala se v 18 letech, 3. července 1848, za svého bratrance, kapitána rakouské armády Mořice Ebnera z Eschenbachu. Svatba se konala opět ve Zdislavicích. S ním se také dostává roku 1851 do Znojma. V té době totiž si musíme uvědomit, že v zrušeném Loutském klášteře v roce 1850 byla z Vídně sem přenesena císařsko-královská vojenská ženijní akademie a tedy hned v prvním roce jejího působení právě mladinká Marie se svým manželem Mořicem se teď dostávají sem. A jako byt jim je nabídnut právě zde v domě číslo 18 na Dolním náměstí, kde pobývají celkem 2 roky, do roku 1853. Poté už je dokončen nový důstojnický pavilon při splavu Loutském, který všichni známe dneska jako takovou poloviční ruinu. A právě v tom důstojnickém pavilonu pak bydlí další 3 roky až do roku 1856. Takže celá kariéra ve Znojmě může mít zhrnout do 5 let, 1851-1856. Ve svých pozdějších pamětech na své mládí hovoří o tom, že ve Znojmě se nejdřív cítila velmi osamocená, ale později zde navázala vlastně přátelství díky právě těm oficírským rodinám od manžela, které pak i vydrželi celý život. Prvotinu literární publikovala právě ze Znojma v roce 1854 a byla to vlastně hra nazvaná Karel I. anglický a zajímavé osobnosti jeho doby, vynikající osobnosti jeho doby. Karel I. anglický pro představu to byl ten král, kterého Angličani při revoluci v 17. století popravili, jo? Takže vybrala si opravdu historickou tematiku. Psal ho také pod pseudonymem ještě, toto první dílo Emaéry. Poté, co manžel Mořic byl převelen do Vídně,
tak vlastně už ve Vídni zůstala až do konce života a tam pokračovala ve své literární kariéře. Další dílo se jmenovalo, zase souviselo to s českými zeměmi, Z Františkových lázní, 6 epištol od žádného proroka, to je tedy název. Ani toto dílo ale nepodepsala vlastním jménem, zase bylo uvedeno dole anonym. V roce 1860 se setkala s významným rakouským dramatikem Francem Grillparzerem, který již dříve po přečtení Mariiných veršů, jím zaslaných Xaverinou, rozpoznal právě talent této mladé autorky. Od té doby se s Grillparzerem Marie často stýkala. Marie také napsala o svých kontaktech s tímto slavným rakouským dramatikem svoji poslední knihu, která vyšla v roce 1916, Moje vzpomínky na Grillparzera. Jak jsem říkal, v 60. a pak také i v 70. letech se věnovala převážně psaní divadelních her. Přála si už od mládí být jakýmsi rakouským Shakespearem. Její první hrou pak byla Marie Stuartovna ve Skotsku a tu ocenil i Grillparzer. Ve Vídni vůbec první uvedenou hrou byla komedie Die Veilchen, tedy Fialky, která měla premiéru přímo v Císařském dvorním divadle. Ale ani tady to uvedení neproběhlo bez problému. Dva dny před premiérou chtěl ředitel divadla její provedení odříct. Její první hra, která byla uvedena v Čechách, bylo drama Přiznání, Das Geständnis, které mělo v Praze premiéru v roce 1867, a to v dnešním Stavovském divadle, tehdy Královském zemském německém divadle. Jako autor byl tehdy uvedena M. Hallerová, takže zase opět pseudonym i právě při tomto uvedení. Další komedie, Věrnost mužů, Männer Treue, s premiérou v roce 1874, byla také uvedena v českém překladu, byla uvedena v Praze, a to už tentokrát v českém překladu, a to v Prozatímním divadle tehdejší. Po letech psaní dramatické literatury si uvědomila, že se jí nepodařilo mít větší úspěch, ani s komediemi, ani s tragédiemi. Za celkem 25 let napsala 28 dramat, z nichž bylo pouze 14 vytištěno a 13 uvedeno na jevišti. Takže řekla si, tady asi nepovede její úplně úspěch, takže dokonce si pak i tak jaksi uvolila svým aforismem, kdy řekla, kdo se pohybuje na veřejnosti, nemá právo očekávat zhovívavost ani vyžadovat. Objektivně řečeno, určitý podíl na to měla i do té doby silná nadvláda mužů na prostoru divadel vůči ženám, prostě nepochopitelná až zaujatá kritika. Poznamenala v jednom svém aforismu také, moudrá žena má miliony nepřátel, jsou to většinou od narození hloupí muži. Manželé Ebner Eschenbachovi trávili, jak jsem už vzpomínal, léto ve Zdislavicích, kde měla Marie spoustu známých, mnozí znali její maminku. Všichni o ní mluvili jen v superlativech. Právě její pobyty ve Zdislavicích přispěly k tomu, jak se jí proměnila i ta její literární tvorba. Najednou se uchylila k tomu, co vlastně my známe z díla Božiny Němcové, tedy ten zájem o venkov, o prostý lid. Takže už jenom z názvu jejich pros můžete vidět, že opravdu se přiblížila tomu jaksi českému protějšku, což první dílo Božena. Jenom, jo, nazváno. Další, Historky z vesnice a zámku. Co napsala Božena Němcová? Zámka a podzámčí, jo, takže úplně jaksi přes kopírák. Nové historky z vesnice a zámku, nebo Společně prožité, Dítě z vesnice a tak dále. A toto je vůbec považováno za nejlepší dílo. Pochopitelně aforizmy, ještě z nich něco málo uslyšíme. A nyní teď k ocenění jeho díla. Spějeme tedy k závěru. V roce 1898 obdržela přímo od císaře Františka Josefa I. čestný kříž za umění a vědu. Dva roky na to, v roce 1900, jí byl udělen jako vůbec první ženě Vídeňskou univerzitou titul doktor honoris causa, tedy čestný doktorát Vídeňské univerzity. Od roku 1898 po smrti svého manžela trávila několikrát zimní měsíce v Itálii, převážně v Římě. Zde také napsala svoji knihu Vzpomínky na mládí. V roce 1911 přichází ten vrchol, byla dokonce navržena na Nobelovu cenu za literaturu. Ovšem tehdy tu cenu nedostala, vyhrál to belgický spisovatel Maeterlinck. Poslední života pro ní nebyly lehké, ztrácí své mladší sourozence, její vlastně bratři, poloviční bratři, Adolf i Viktor byli činní v diplomatických službách.
umírají právě v této době 1911 až 1915. No a ona už sama také cítí, že jí dochází síly. Ještě v květnu 1915 odjíždí naposledy severní dráhou přes Břeclav do Zděslavic a zde tedy naposledy po okřeje. Pak se tedy vrací na podzim do Vídně. Ještě v lednu si vzpomíná nejen na výročí úmrtí Grillparzera, ale také dostává telegram z Berlína, že nakladatel souhlasí s požadovaným honorářem za knihu Vzpomínky na mládí. Od 14. února je její zdravotní stav horší a 12. března 1916 tedy umírá. Její ostatky jsou pak převezeny do Vídně, pohřeb se koná přímo ve svatoštěpánském domu. A při pohřbu je přítomen i ministerský předseda, náš tehdejší předlitavský hrabě Šturk. Pak už následuje poslední cesta z rakve z Vídně zpátky vlakem přes Břeclav do rodných Zděslavic, kde je uložena do rodinné hrobky, který máme vlastně napiceno. Nyní už jenom poslední věta. Marie Ebner Eschenbachová je nejvýznamnější spisovatelka 19. století v německy mluvících zemích a je nazývána moravsko-rakouskou spisovatelkou, tedy März österreichische Schriftstellerin. U nás i většinou encyklopedie znají pouze jako rakouskou spisovatelku a tady se dostáváme k jádru pudla, že musíme překonat tenhle ten vlastně nespravedlivý odsudek, co na ní bylo rakouského, to, že pobývala část svého života ve Vídni, ale že se narodila ve Zdislavicích, je tam pohřbená, že tam vlastně odtud pochází její rodina. Já bych ji nazýval velkou moravskou spisovatelkou především. Tolik asi vlastně z naší strany. Vzpomenul jsem tady především tedy zásluhu pana Jakla o to, co tady dneska zaznělo, takže velký potles právě pro něho. A předám se to dál. Takže děkuji za takovou historickou rešerši jeho života. A poprosil bych ho o pomoc při odhalení. Měli jsme tady mít pana místostarostu Blahu, ten se moc omlouvá, takže ho tady jako zastupitel teda zaskakuju. Pozvaní byli všichni, ale nikdo se už pan další neumlouvá. Můžeme? No, přesně. A já si dovolím přečíst pár aforismů. Napsala jí, co je zatím zjištěno, asi 674. Tak je nebudu číst všechny. V roce 2016 vyšla tahle krásná knížečka, kde ty aforismy jsou v češtině, angličtině a němčině. Takže je to i krásný dárek do jiných zemí. Já jsem si jich to několik vybral. Jen to, co je pro současnost příliš dobré, je dosti dobré pro budoucnost. Kdo si nedokáže odříct žádný požitek, nedosáhne nikdy štěstí. Opravdu slyšíte, že ty aforismy jsou platné asi v každé době. Chytrá žena má miliony přirozených nepřátel, všechny hloupé muže. Čím menší je zrnko písku, o to samozřejmě se pokládá za střed světa. Mládí se člověk učí, ve stáří chápe. Na revmatismus a pravou lásku člověk uvěří teprve tehdy, až je jiný postižen. Málo chápou ti, kdo chápou jen to, co lze vysvětlit. Moudřejší ustoupí, nesmrtelné rčení, na něm je založena světová vláda hlouposti. Jsou případy, kdy být rozumný znamená být zbabělý. Opravdoví proroci mají fanatické stoupence často, nepraví vždy. Být moderní znamená stávat se nemoderní.
jen silný může odpustit, slaboch nedopouští nikdy. A poslední na závěr. Zasloužené vítězství přichází téměř vždy příliš pozdě. Jak aktuální záležitost v dnešní době. Takže děkuju. A poprosil bych Luboše o závěrečné slovo. Já bych byl rád, vážení přátelé, kdybyste se nerozcházeli. Tady tímhle to mělo původně skončit, ale já jsem navázal takové, můžu říct, skoro i přátelství s majitelem tohoto domu, panem Karlem Hudcem. Je to podnikatel ve velkém stylu. A ten nás pozývá jednak do vnitřních prostor, kde nám jako učinili pohoštění a kvůli nám tam nastěhoval místo svého obyčejného kancelářského nábytku, tak nábytek ve stylu Ludvíka 16. Když tam budeme konzumovat, tak za prvé nepotřebujeme roušky, takže nic neporušujeme. A za druhé, kdybyste si dali pozor, aby vám něco nekáplo na ty potahy, abych se potom předtím nemohl objevit. Ještě než tam vejdeme do těch prostor, tak bych si myslel, že bychom se mohli podívat i na dvůr, abyste viděli, jak ten barokní palác vypadá z toho dvora. Tam to samozřejmě ještě není opravený, ale aspoň uvidíte, kolik práce teda tady na tom je. A prostě on s tím vlastně začal. Tady tohle ještě v sobotu dopoledne vypadalo úplně strašlivě. Já jsem tomu nevěřil, že se to jako dá dát dohromady. Samozřejmě není to ideálně opravený, ale to vypadalo hrozně. Ty okna byly počmáraný, byly odbarvený, byly od lepidla. A tohle jsem ještě teda chtěl dát pozdním večerním, pozdním odpolední teda. Takže vidíte, že teda to prokouklo. Já sám mám tady na tento dům takovou malou, můžu říct, osobní vzpomínku, protože když jsem se narodil, tak naši jako první bydliště ve Znojmě bydleli tady v tom novým patře, který se teď opravuje, to znamená tam, kde bydlela Marie Konešová. Tak když byste mě chtěli následovat, tak se prvně podíváme na dvůr, jo, prohlídneme si to tam jenom stručně a potom bychom šli tady do tohoto prostoru, kde bude to pohoštění a jaksi volná zábava. Děkuju moc. Takže můžeme.